výstavní vozík. Výstavní vozík. Vozík výstavní. Start. To je vynález. Už si nevěděla nějak vidět tam. Cymbal první. Víte, kolik ušetříme tady energie? Teďka si představujte, jak to táhnete nahoru. Po schodoch. Mali, to je vynález, že? Ještě nevím, jak to zastavit. Jenom pro postižené, ale i pro muzikanty. A jenom pro postižené muzikanty. Nebo pro postižené muzikanty. Výborně. Tak, teď doufám, že se tady se mnou urve. Taky furt čekám, jestli náhodou něco spadne.